a my budeme potřebovat mít nějaký přehled o tom, co na čem budeme potřebovat jako makat. My si teďka schoveme to prázdné focení a přejdeme do sekce produkce a předání. Tohle je taková pomocná sekce pro vás fotografy, abyste měli jasný přehled o tom, kdo co vybral, jednoduše a přehledně a můžete si dokonce odškrtávat, co už máte hotovo. Jo. Je tady typický náhled výběru, který jste zvyklí, je tam i nějaký ten import do toho PC, pokud pracujete s Lightroomem, a nebo můžete jednoduše se podívat tady, jaké fotky byly vybrané, kolik je kopií, případně jaké služby navíc tam ten daný žák nebo rodič vybral. Jo. Tady si to pak jednoduše můžete odškrtávat, že máte hotovo. A to by bylo tak asi vše z toho základního flow, na který jsme my zvykli, které jsme pro vás připravili. Je tam samozřejmě spousta dalších funkcí, které můžete prozkoumat a my určitě pro ně uděláme další nějaké videa. Ale tohle je taková rychlé představení toho školního modulu, jak můžete pomocí QR kódu si zjednodušit život. A doufám, že se podíváte na další videa, kde se na to podíváme trošku blíž. Děkuji.